Nikdy bych si nepomyslela, že něco takového mohu cítit. Že se to může stát právě mně. Bylo to odpoledne, kdy se Praha zdála líná, ospalá, utopená v teplém záři konce jara. Tramvaje cinkaly v dálce, ale tady, v malé kavárně u Karlova náměstí, čas tekl jinak. Pomalu, jako kapky kondenzované vody po skle hrníčku. Seděla jsem naproti Kláře, mé nejlepší kamarádce, mé jistotě, mé nebezpečí. Klára měla na sobě bílé lněné šaty, volné, s tenkým páskem kolem pasu. Její vlasy voněly po levanduli a vítr z otevřeného okna s nimi pohrával. Každý její pohyb byl tak přirozený, tak tichý, a přesto ve mně vyvolával bouři. Zastrčila si pramen vlasů za ucho a pousmála se. Terezo, ty jsi dneska nějaká jiná, řekla s úsměvem. Jiná, zopakovala jsem tiše a snažila se, aby můj hlas nezradil to, co se dělo uvnitř. Jo, odpověděla. Díváš se na mě, jako bys mě viděla poprvé. A měla pravdu. Viděla jsem ji jinak. Ne jako kamarádku, se kterou jsem chodila na koncerty nebo sdílela noci u vína, ale jako ženu, jejíž přítomnost mě pálila. Odvrátila jsem pohled k oknu, ale ve skle jsem stále viděla její odraz, její prsty hrající si slžičkou, její nehty nalakované světle růžovým lakem, její krk, na němž se jemně pohybovala zlatá řetízka, když se smála. Jen jsem přemýšlela, řekla jsem nakonec. O čem? O nás, o všem. Usmála se, ale tentokrát jinak. Ne ten obvyklý kamarádský úsměv, spíš zkoumavý, jako by hledala odpověď, kterou jsem se bála vyslovit. Víš, řekla pomalu, někdy mám pocit, že se mezi námi něco změnilo. Ale nevím, jestli je to špatně. Mé srdce se rozběhlo. Ten tón, ta otevřenost, jako by mezi námi viselo něco křehkého, co by se mohlo rozbít jediným slovem. Cítila jsem, jak se mi ruce potí. Možná jsme jen dospěli, pokusila jsem se o úsměv, ale byl falešný. Klára vstala, přistoupila ke mně a jemně se dotkla mého ramene. Terezo, proč se bojíš dívat mi do očí? Zvedla jsem hlavu. A tehdy jsem pochopila, že už nemůžu dál předstírat. Její pohled byl klidný, ale hluboký. V těch očích jsem viděla celé dětství, naše smíchy, hádky, všechno, a teď i něco nového. Venku se spustil déšť. Tichý, rytmický. Pojď, řekla tiše a vzala mě za ruku. Půjdeme. Šli jsme po mokré dlažbě, mezi lidmi s deštníky, a já cítila, jak mi její prsty svírají dlaň. Když jsme dorazili k jejímu bytu v Nuslích, měla jsem v sobě víc otázek než odpovědí. Odemkla dveře, svlékla si kabát a zůstala v jemném šedém svetru, který odhaloval klíční kost. Zapálila svíčku na stole, její vůně se rozlila po místnosti, vanilka s trochou tabáku. Dáš si čaj? Ano, řekla jsem, i když jsem ani nevnímala, co piju. Když se ke mně otočila, vlasy měla trochu rozcuchané, oči jemně lesklé. Sedla si vedle mě na gauč. Víš, někdy si myslím, že tě znám až moc dobře, řekla tiše. A někdy mám pocit, že tě neznám vůbec. Na okamžik bylo ticho. Jen tikot hodin a déšť za oknem. Pak se naklonila blíž. Tak blízko, že jsem cítila teplo její kůže, vůni jejího parfému. Nebo možná, dodala téměř šeptem, že tě teprve začínám poznávat. Nevěděla jsem, co říct. Měla jsem pocit, že i kdybych promluvila, všechno by se rozpadlo. A pak se dotkla mé ruky. Jemně, pomalu, ale s jistotou. Je to v pořádku, zeptala se. Přikývla jsem. A v tom doteku, v té prosté chvíli, se svět zastavil. Nebyl to polibek. Jen teplo jejich prstů, jemný tlak, neviditelná hranice, kterou jsme právě překročili a o které jsme obě věděli, že už se nedá vrátit zpět. Déšť venku neustával. Tlumené kapky bubnovaly o okno,
zatímco světla tramvají za záclonou kreslila do stěn měkké oranžové stíny. Byli jsme u Kláry doma. Malý byt v nuslích, útulný, s vůní čaje a vosku ze svíčky, která tiše hořela na stole. Seděla jsem na gauči, stále s pocitem, že jsem v jiném světě. Klára se pohybovala po místnosti pomalu, s jistotou, kterou jsem jí vždycky záviděla. Oblékla si měkký vlněný svetr přes bílou košili, rukávy měla vyhrnuté, a když se ke mně naklonila s šálkem čaje, cítila jsem, jak se mi stáhne hrdlo. Promiň, řekla, je tu chladno. Ne, to je v pořádku, odpověděla jsem, ale rukama jsem pevně svírala hrnek, abych se něčeho držela. Z rádia tiše hrála stará písnička od Lucie, ta, kterou jsme poslouchali kdysi, když nám bylo 16. Klára se pousmála. Pamatuješ? Pamatuju, řekla jsem tiše. Tehdy jsme věřili, že všechno bude jednoduché. A není? Není, řekla a napila se čaje. Byla tak blízko, že jsem cítila, jak se její koleno dotýká mého. Nebyl to úmysl, spíš náhoda, ale ta náhoda ve mně rozpoutala 1000 myšlenek. Její prsty se pohybovaly po porcelánu šálku, pomalu, v kruzích. Byl to drobný, nevinný pohyb, ale hypnotizující. Když jsem se konečně odvážila na ní podívat, už se na mě dívala. Víš, že se na tebe dívám jinak než dřív. Nevěděla jsem, co říct. Jen jsem přikývla. A ty, zeptala se. Taky mě vidíš jinak? Nemohla jsem odpovědět. Cítila jsem, jak se mi srdce stahuje. Nakonec jsem řekla jen. Možná tě konečně vidím tak, jaká jsi. Klára se usmála, ale nesmíchem, spíš tichým pochopením. Odložila šálek, natáhla se pro deku a přehodila ji přes nás obě. Takhle je to lepší, zašeptala. Vůně látky, teplo jejich paží, tikot hodin, všechno se spojilo v jediný okamžik. Zavřela jsem oči. Cítila jsem, jak se přibližuje. Její dech se mísil s mým. Naše ruce se dotkly. Jen letmo, ale dost na to, aby se mi zadrhl dech. Terezo, řekla tiše. Můžu? Nevěděla jsem, co přesně myslí. Ale přikývla jsem. A pak se stalo něco, co se nedá přesně popsat. Nebyl to polibek. Bylo to všechno těsně předtím, to napětí, to očekávání, to ticho mezi nádechem a výdechem. Její prsty se lehce dotkly mé tváře, přejeli po kůži, po čelisti, po krku, až se zastavily na límci mé halenky. Jsi celá studená, zašeptala. Nebo jen nervózní, odpověděla jsem. Usmála se, natáhla se pro druhou deku a omylem se dotkla mých stehen. Její prsty se zastavily, na zlomek vteřiny, která se zdála nekonečná. Promiň, zašeptala. Nemusíš, řekla jsem. Bylo to nevinné a přesto nebezpečné. Každý pohyb, každý pohled měl teď jiný význam. Byli jsme na hraně, mezi přátelstvím a něčím, co nemělo jméno. Klára se pomalu opřela, hlavu položila na mé rameno. Víš, řekla po chvíli, někdy si přeju, aby se čas zastavil přesně takhle. Já taky. Déšť zesílil. Svíčka na stole zasyčela a zhasla. V místnosti zůstalo jen teplo, dech a ticho. A někde mezi těmi 3 věcmi se zrodilo něco, co jsme ani jedna nedokázali pojmenovat. Probudila jsem se dřív než obvykle. Slunce se prodíralo mezi závěsy, kreslilo po stěně zlaté pruhy a vzduch voněl po kávě, kterou Klára zřejmě právě vařila. Na okamžik jsem nevěděla, kde jsem. A pak jsem ucítila deku, její vůni, směs levandule a kouře z včerejší svíčky. Všechno se mi vrátilo jako tichý film, doteky, pohledy, ten okamžik, kdy se svět zastavil. Nebylo tam nic zakázaného, nic otevřeného, a přesto to změnilo všechno. Posadila jsem se a cítila, jak mi buší srdce. Můj svetr byl složený na židli,
na nočním stolku ležela sklenička s vodou, vedle ní kniha, kterou Klára včera četla, Nesnesitelná lehkost bytí. Ten název mi připadal výsměšný. Nic ve mně nebylo lehké. Když jsem vyšla z pokoje, stála v kuchyni, zády ke mně. Vlasy měla spletené do nedbalého copu, na sobě staré tričko s logem české kapely a dlouhé šedé ponožky. Vypadala uvolněně, jako by včerejšek byl jen další večer. Dobré ráno, řekla a otočila se. Dobré, odpověděla jsem, ale hlas se mi třásl. Podala mi hrnek kávy. Spala jsi? Trochu. Já taky nemoc, řekla a usmála se, ale v očích se jí zaleskla nejistota. Posadili jsme se ke stolu. Venku pískali ptáci a tramvaje už znovu brázdily město. Praha se probouzela, ale uvnitř nás dvou bylo něco neklidného, napnutého jako struna. O včerejšku začala jsem, ale Klára mě přerušila. Nemusíme o tom mluvit, řekla rychle. Ale já chci. Proč? Protože nevím, co to bylo, vydechla jsem. Klára položila hrnek a podívala se na mě dlouze. Bylo to hezké, řekla tiše. A to by mělo stačit. Ale pro mě to nebylo jen hezké, odpověděla jsem, skoro šeptem. Chvíli mlčela. Pak vstala, opřela se o kuchyňskou linku a sklopila zrak. Terezo, já nevím, co s tím mám dělat. Nemusíš dělat nic, řekla jsem rychle. Já jen, potřebovala jsem to říct. Nervózně si přejela rukou po vlasech. Víš, že tě mám ráda, řekla, ale tohle je jiné. Já vím, odpověděla jsem. V tu chvíli zazvonil její telefon. Krátce se podívala na displej, jméno Adam. Její přítel. Bolelo mě to víc, než jsem čekala. Zvedla hovor, mluvila klidně, skoro lhostejně. Jo, všechno v pohodě. Jen klidný večer. Uvidíme se večer, ano. Její hlas se mi zařezával do uší. Když položila telefon, cítila jsem, jak se mezi námi rozprostírá neviditelná zeď. To je Adam? Jo, řekla. Nevěděl jsem, že. Není to vážné, přerušila mě. Ale pořád je to něco. Bylo ticho. Dlouhé, těžké. Musím jít, řekla jsem. Terezo. Ne, je to v pořádku, zalhala jsem. Musím si jen pročistit hlavu. Vzala jsem kabát, obula si boty a vyšla ven. Ulice voněly po dešti, po mokrém kameni a kávě z pekárny za rohem. Lidé se smáli, děti běžely do školy, život pokračoval, jako by se nic nestalo. Ale já věděla, že se něco stalo. Něco, co se nedá vzít zpět. Šla jsem směrem k nábřeží, kde voda Vltavy pomalu plynula mezi pilíři mostu. Stála jsem tam a sledovala její hladinu. Ve světle ranního slunce jsem si všimla, že se mi třesou ruce. Byla to směs všeho, studu, touhy, viny, ale i zvláštního klidu. A tehdy jsem si poprvé přiznala, že to, co cítím ke Kláře, není přátelství. A že možná nikdy nebylo. Uplynuly 3 týdny. 3 dlouhé, rozmazané týdny, během nichž se Praha změnila z deštivého města v místo plné horka a hluku. Tramvaje zvonily, kavárny voněly po espresu, lidé se smáli v parcích a já se snažila dělat to samé. Smát se, mluvit, dýchat, jako by se nic nestalo. Ale všechno bylo jiné. Každý den jsem procházela kolem míst, kde jsme s Klárou sedávali. U Karlova mostu, u kavárny, na rybníčku, v parku pod Vyšehradem. Každé to místo mě bolelo. Na škole jsem se snažila soustředit, ale každá přednáška se mi ztrácela v šumu. Vždycky, když někdo pronesl jméno Klára, srdce mi zrychlilo. Jednoho pátečního večera mi přišla zpráva od kamarádky Lenky. V sobotu večer party u Filipa. Přijde i Klára. Na chvíli jsem jen zírala na obrazovku.
Každá buňka mého těla se chtěla vyhnout tomu setkání, a přitom jsem cítila, jak mě to táhne. Odpověděla jsem jen: přijdu. Byt Filipa byl ve starém činžáku u Letné. Všude svítily malé světýlka, hrála tichá hudba, směs češtiny, angličtiny a smíchu. Vzduch voněl po víně a parfému. Oblékla jsem si černé saténové šaty na tenkých ramínkách, k nímž jsem přidala perlové náušnice a červenou rtěnku. Ne proto, že bych chtěla být viděna, ale protože jsem se chtěla schovat za obraz sebevědomí. A pak jsem ji uviděla. Stála u okna s vínem v ruce, mluvila s nějakým klukem, smála se. Měla na sobě bílou halenku s krajkou a džíny, vlasy sepnuté do volného drdolu. Vypadala uvolněně, klidně, a já jsem cítila, jak se mi hrudník sevřel. Naše oči se setkaly. Jen na okamžik. Ale ten okamžik byl dost. Zmrzla jsem, ona taky. A pak se pousmála. Ten známý, tichý úsměv, který mi kdysi bral dech. Lenka mě zatahala za ruku. Terezo, pojď, představím tě Filipovi. Usmála jsem se, ale v hlavě jsem měla jen Kláru. Když jsem později šla na balkon, abych si trochu oddychla, slyšela jsem za sebou tichý hlas. Utíkáš přede mnou? Otočila jsem se. Klára stála ve dveřích. Ne, řekla jsem. Jen potřebuju vzduch. Přistoupila blíž. Větru se podařilo odhrnout záclonu a její vlasy se rozvlnily. Myslela jsem, že už se mi nebudeš chtít podívat do očí. A myslela jsem, že ty nebudeš chtít vidět mě, odpověděla jsem. Bylo mezi námi sotva půl metru, ale ten prostor vibroval. Vím, že jsem ti ublížila, řekla. Nechtěla jsem. Neudělala si nic, zalhala jsem. Ale ano, řekla tiše. Udělala. Byla jsem zbabělá. Na balkon dopadalo světlo z ulice. Lidé dole seděli v barech, smáli se, a já měla pocit, že jsme tu nahoře úplně sami. Klára natáhla ruku a dotkla se mé paže. Nemusíme o tom mluvit, řekla. Ale můžu tě obejmout. Zaváhala jsem jen na okamžik. A pak jsem ji nechala. Objala mě pevně, opravdově, jako by se chtěla ujistit, že ještě existuji. Její tvář se dotkla mého krku, dech mě pálil. Její ruce mě držely pevněji, než bylo nutné. Chyběla si mi, zašeptala. Neodpověděla jsem. Jen jsem ji držela zpátky. Cítila jsem vůni její kůže, teplo jejích paží, dotek látky jejích šatů. Bylo to všechno, co jsem chtěla, a všechno, čeho jsem se bála. Když se odtáhla, oči měla zvlhlé. Terezo, řekla, já nevím, co se mnou děje. Když tě vidím, všechno je složitější, ale taky správnější. Tak proč se tomu bráníš? Protože se bojím, co by to mohlo znamenat. Zůstali jsme tam stát, obě se třesoucím dechem, a svět kolem nás mizel. Hudba z bytu zněla tlumeně, světla města se rozmazávala v kapkách na skle. Pak se dveře na balkon otevřely a někdo se zasmál. Okamžik byl pryč. Klára ustoupila, zhluboka se nadechla. Zítra, řekla tiše. Pojď zítra ke mně. Jen my dvě. Potřebuju to pochopit. Než jsem stihla cokoliv říct, byla pryč. Zůstala jsem tam, s vínem v ruce, s hlavou plnou otázek a tělem plným neklidu. A poprvé jsem si přála, aby zítřek přišel rychleji než kdykoliv předtím. Bylo sobotní odpoledne. Slunce se zrcadlilo na oknech starých domů, ulice voněly po lipách a po pražené kávě z kavárny na rohu. Šla jsem směrem k nuslím ke Klářinu bytu, s pocitem, že každý krok mě posouvá blíž k něčemu, co nedokážu pojmenovat. V hlavě mi vířily myšlenky o včerejším večeru, o jejím pohledu, o těch slovech potřebuju to pochopit. Měla jsem na sobě modré šaty po kolena, lehké, s bílým páskem, a sandály.
Vlasy jsem nechala volně, i když mi ruce třásly, když jsem je česala. Každý zvuk tramvaje, každý hlas na ulici mi připomínal, že svět pokračuje a já se právě chystám změnit ten svůj. Když jsem zazvonila, otevřela skoro hned. Ahoj, řekla. Ahoj, odpověděla jsem. Měla na sobě šedou košili s rozepnutým límečkem a krátké šortky. Na bosých nohách jen červeně nalakované nehty. Vlasy měla rozpuštěné, trochu rozcuchané. Vypadala jinak než obvykle, klidně, ale s něčím v očích, co mě přimělo zadržet dech. Dáš si čaj? Ano, děkuju. Kuchyň vonila po vanilce. Sedli jsme si ke stolu. Chvíli mlčela. Pak si povzdechla. Nevím, jak začít. Tak nezačínej, řekla jsem tiše. Jen mluv. Usmála se smutně. Víš, Terezo, já jsem o tom všem přemýšlela. O nás. O tom, co se stalo. A o tom, proč mě to tolik vyděsilo. A přišla si na něco. Možná, odpověděla. Možná jsem se bála, že tě ztratím. A přitom tě ztrácím tím, že před tebou utíkám. Ty slova mě zasáhla. Nikdy si mě nestratila, řekla jsem. Jen si mě přestala slyšet. Podívala se na mě. Dlouze. Oči jí zvlhly. Já tě slyším, řekla. Teď už ano. Zvedla se od stolu, pomalu přešla ke mně. Byla tak blízko, že jsem cítila vůni její pokožky, směs parfému, kůže a čaje. Terezo, já tě mám ráda, řekla tichým hlasem. Ale jinak, než jsem si kdy myslela, že budu schopná. Ruce se mi sami zvedly. Chtěla jsem ji obejmout, dotknout se, ale bála jsem se, že ten okamžik zlomím. A pak to udělala ona. Položila mi ruce na tváře, palci přejela po mé kůži. Takhle jsem tě chtěla vidět, zašeptala. Venku zafoukal vítr a oknem vnikl závan teplého vzduchu, který rozvlnil záclonu. Všechno bylo pomalé, jemné, skoro posvátné. Když se naše čela dotkla, svět se na chvíli zastavil. Její rty byly blízko, tak blízko, že jsem cítila jejich teplo. Ale nepolíbila mě. Jen zůstala tam, v tom neviditelném prostoru mezi námi. Nevím, kam to vede, řekla. To nemusíme vědět, odpověděla jsem. Naše ruce se propletly. Všechno ostatní zmizelo, čas, strach, logika. Zůstala jen přítomnost, syrová a krásná. Víš, řekla tiše, někdy si myslím, že všechno, co jsem hledala, stálo celou dobu přede mnou. A co teď? Teď, pousmála se. Teď se bojím méně. Objala mě. Dlouze, pevně, tak, jak se objímají lidé, kteří si něco odpustili. Její vlasy mě lechtaly na tváři, její dech se mísil s mým. Zůstaneš, zeptala se po chvíli. Zůstanu. A já věděla, že tentokrát to nebyl útěk. Byl to návrat k ní, k sobě, k něčemu, co bylo od začátku pravdivé. Od té soboty se všechno změnilo, a přitom navenek nezměnilo vůbec nic. Klára a já jsme si dál psali, vídali se, smáli. Jenže teď v každém doteku, v každém pohledu bylo něco jiného. Něco, co se neříkalo nahlas. Když jsme šli spolu po městě, lidé kolem nás viděli dvě kamarádky. Ale my věděli, že ten prostor mezi námi vibruje, neviditelný, napjatý, křehký. V tramvaji se naše ruce občas dotkly. V knihovně jsme se obě nakláněli nad stejnou stránku, a když se naše vlasy dotkly, měla jsem pocit, že všechno kolem utichá. Jednou jsme šli večer po nábřeží. Vltava se třpytila ve světle lamp a město mělo ten zvláštní, tichý klid, který přichází až po půlnoci. Klára měla dlouhý béžový kabát a já její oblíbenou šálu. Víš, řekla, nikdy bych si nemyslela, že se budu bát štěstí. Proč bát? Protože se může rozpadnout.
Protože je křehké. Zastavila jsem se. To, co máme, není křehké, řekla jsem. Jen to musí zůstat mezi námi. Ale právě to mě děsí, odpověděla. Že to nikomu nemůžeme říct. Na univerzitě si lidé začali všímat, že spolu trávíme víc času. Lenka jednou poznamenala. Vy dvě jste poslední dobou nějak nerozlučné. Klára se zasmála, máme společné projekty. Já jen kývla a cítila, jak se mi rozlévá teplo i chlad zároveň. Večer, když jsme byli sami, všechno bylo jiné. V jejím bytě svítily jen lampičky, z rádia hrál jazz a my jsme si povídali. O knihách, o snech, o tom, čeho se bojíme. Jednou se mě zeptala. Myslíš, že kdybychom žili někde jinde, bylo by to snazší? Možná, odpověděla jsem. Ale pak by to nebylo my. Seděla na gauči, nohy šoulené pod dekou. Měla na sobě jednoduché černé tričko a bílé kraťasy, které odhalovaly bledou kůži stehen. Na krku jí visel tenký řetízek, který se jemně pohupoval s každým nádechem. Když se na mě podívala, bylo v tom něco tichého, hlubokého, těžko popsatelně krásného. Naklonila jsem se blíž a položila hlavu na její rameno. Myslíš někdy na to, co bude, zeptala jsem se. Každý den, odpověděla. A pokaždé se bojím o trochu víc. Další dny se staly směsí ticha, malých gest a nevyřčených slov. Jednou jsme se potkali v knihkupectví, kde jsem si prohlížela poezii. Tohle, řekla Klára a ukázala na knihu od Holana, mi tě připomíná. Mě? Jo. Protože mluvíš tiše, ale všechno, co řekneš, zůstává ve mně dlouho. Koupila mi tu knihu a na první stránku napsala. Pro tu, která mě naučila dýchat jinak. Nosila jsem ji všude s sebou. Jenže s tím přišla i tíha. Začala dostávat zprávy od Adama. Nechci ho zranit, řekla jednou. A mě, zeptala jsem se. Zmlkla. Ten večer jsme spolu skoro nemluvili. Další den mi napsala jen. Potřebuju čas. Ta zpráva bolela víc než cokoliv jiného. Seděla jsem v tramvaji, dívala se na město, které se míhalo za oknem, a měla jsem pocit, že se všechno pomalu rozpadá. Ale i přes to všechno, i přes ticho a nejistotu, jsem věděla jedno. Že ten příběh ještě neskončil. Protože věci, které se rodí z pravdy, neumí jen tak zmizet. Byl začátek podzimu. Praha voněla po mokrém listí a kávě, město se zpomalilo, ale v nás se všechno zrychlilo. Klára a já jsme se vídali méně. Ne proto, že bychom nechtěli, ale protože už to nebylo tak jednoduché. Lidé kolem nás začali cítit, že něco visí ve vzduchu. Lenka se mě jednou mezi přednáškami zeptala. Terezo, mezi tebou a Klárou něco je, že? Zůstala jsem stát s otevřenou knihou v ruce. Co tím myslíš? Jen ta energie. Díváte se na sebe jinak. A včera na večírku, když se smála, koukala se na tebe, jako by nikdo jiný neexistoval. Nevěděla jsem, co odpovědět. Jen jsem se pousmála. Možná si to jen domýšlíš. Lenka pokrčila rameny, ale v očích jí zůstal ten tichý, vševědoucí pohled. S Klárou jsme se večer sešli v malé kavárně v Žitné ulici. Byla unavená, kruhy pod očima, vlasy stažené do copu. Lidi začínají mluvit, řekla tiše, sotva jsem si sedla. Ať mluví, odpověděla jsem. Ne, Terezo. Ty nevíš, jak to může být, já mám rodinu, práci, Adama. Máš mě, přerušila jsem ji. Odmlčela se. Pak položila ruce na stůl, blízko mých, ale nedotkla se. Miluju tě, řekla nakonec. Ale nevím, jak to žít. Ta věta mě zasáhla víc než jakýkoliv výčitka. Nemusíš to žít podle ostatních, odpověděla jsem. Stačí, když to budeš žít podle sebe.
To se lehko řekne. Ne. To se těžko žije. Venku padal déšť, jako by i on chtěl umlčet všechno kolem. Lidé spěchali z deštníky, tramvaje odjížděly v oblacích mlhy. Klára vstala. Musím jít, řekla. Zůstaň, zašeptala jsem. Nemůžu. A byla pryč. Další dny jsem ji neviděla. Psala jsem jí, ale odpovědi byly krátké, chladné. Jednou večer jsem ji zahlédla, stála s Adamem na rohu u vodičkovy, jeho ruka kolem jejího pasu, její úsměv ten známý, ale prázdný. V tu chvíli jsem cítila, jak se ve mně něco láme. V noci jsem nemohla spát. Seděla jsem u okna, dívala se na světla města a cítila, jak se mi do očí derou slzy, které jsem nechtěla pustit. V hlavě mi zněla jediná myšlenka, buď to řekni, nebo ztratíš všechno. Druhý den jsem se objevila u ní doma. Neohlášeně. Otevřela dveře v dlouhém svetru, oči měla překvapené a unavené. Terezo, co tu děláš? Musíme si promluvit. Neodpověděla, jen ustoupila, aby mě pustila dovnitř. V bytě panovalo ticho, jen tichý tikot hodin. Nemůžu už tohle dál, řekla jsem. Nemůžu předstírat, že se nic neděje. Já vím. Tak proč pořád utíkáš? Protože nevím, co bych ztratila, kdybych zůstala. Udělala jsem krok blíž. Ztratila bys jen to, co není opravdové. Na okamžik se na mě podívala tak, jak dřív. V jejich očích se mísil strach i touha, bolest i něha. Já nejsem tak silná jako ty, řekla. Nikdo z nás není. Ale lžeme, když se tváříme, že tohle není skutečné. Chvíli mlčela. Pak se přiblížila a vzala mě za ruku. Terezo, já tě nechci ztratit. Tak mě nepouštěj. A v tom doteku se všechno rozpadlo. Všechno, co jsme potlačovali, se vylilo ven, v pohledu, v dechu, v tichu, které bylo hlasitější než jakýkoliv výkřik. Zůstali jsme stát uprostřed pokoje, zatímco venku padal déšť a svět se díval skrz rozsvícená okna. Možná nás někdo viděl. Možná to tak mělo být. Ráno začalo jinak. Město bylo podivně tiché, obloha těžká, a já cítila, že se něco chystá. Když jsem dorazila na fakultu, lidé se na mě dívali jinak. Neotevřeně, nezle, ale jinak. Všude se šíří šeptání. Někdo viděl nás. Kdo přesně, to jsem se nikdy nedozvěděla. Možná soused, který zahlédl naše siluety v okně. Možná kamarádka, která poznala pohledy, doteky. Ale jedno bylo jisté, tajemství už neexistovalo. V bufetu se dvě dívky smály a pošeptali si něco, když jsem prošla kolem. V očích jednoho spolužáka se zableskla zvědavost, v jiném znechucení. A pak, nejhorší ze všeho, pohled Kláry. Vyděšený. Zmatený. Zlomený. Večer mi napsala jen. Musíme přestat. Když jsem přišla k ní domů, otevřela s tváří, která vypadala cize. Prosím, začala jsem, neříkej to. Terezo, já to nezvládnu. Zvládneš. Ne. Ty nevíš, co se děje. Volala mi máma. Ptala se, co je pravda. Adam mi psal. Moje sestra brečela. Já nemůžu zničit všechno, co mám. A co my? My nejsme všechno. Ta slova mě zasáhla jako rána. Takže to všechno bylo co? Bylo krásné, řekla. Ale nemůže to být dál. Nechala jsem ticho, aby mezi námi viselo. Pak jsem řekla. Všechno, čeho se bojíš, už se stalo. Teď už zbývá jen to, co chceš. Já nevím, co chci, odpověděla, téměř šeptem. Udělala jsem krok k ní. Víš, řekla jsem. Jen se bojíš to přiznat. Odvrátila pohled. Musíš jít.
A tak jsem šla. Schody se zdály nekonečné. Každý krok zněl jako ozvěna konce. Venku začalo pršet, silně, prudce, jako by obloha křičela místo mě. Další dny byly prázdné. Nikdo už nepotřeboval šeptat. Pravda byla na světě. Někdo mi napsal anonymní zprávu. Všichni to vědí. Měla bys být opatrná. Smála jsem se, prázdně, bez síly. Co znamená opatrnost, když už není co chránit? Viděla jsem Kláru jen jednou, na ulici, u zastávky. Stála tam, kabát kolem ramen, oči červené. Chtěla jsem jít za ní, ale odvrátila pohled. Tehdy jsem se rozhodla. Napsala jsem dopis. Nedlouhý, ale pravdivý. Kláro, nevím, co bude dál. Ale vím, že všechno, co jsme cítili, bylo skutečné. Nechci, abys se bála lásky jen proto, že má jiný tvar. Možná jednoho dne pochopíš, že jsme nebyli hřích, ale odpověď. Nechala jsem dopis u ní ve schránce. A odešla. Nevěděla jsem kam. Jen jsem šla. Přes most, kolem Národního divadla, dolů k řece. Vítr mi rozcuchával vlasy, voda hučela, svět byl obrovský a tichý. Poprvé jsem necítila vinu. Jen smutek, ten čistý, který přichází po pravdě. O týden později mi přišla obálka. Bez odesílatele. Uvnitř byl lístek s jedinou větou. Nezvládla jsem to říct, ale nikdy jsem nelhala. Věděla jsem, že to byla ona. A že tohle není konec. Jen jiný začátek. Uplynuly 3 měsíce. Praha se mezitím proměnila, listí zčernalo, vítr byl ostrý, nebe nízké. Já jsem se přestěhovala na Žižkov, do malého bytu s výhledem na věž a střechy, které se večer zbarvovaly do oranžova. Začala jsem znovu. Noví lidé, nová káva, nový rytmus. Přidala jsem se do ateliéru, začala malovat. Barvy byly moje záchrana, červená, modrá, bílá, snažila jsem se jimi nahradit slova, která jsem už nedokázala vyslovit. Ale pokaždé, když jsem brala do ruky štětec, viděla jsem ji. Kláru. V každém stínu, v každé linii, v každém pohledu postavy, kterou jsem kreslila. Občas jsem si představovala, že stojí za mnou. Že mě sleduje, jak pracuji, tiše, s tím svým klidným úsměvem. Ale když jsem se otočila, byl tam jen prázdný prostor. Jednoho odpoledne, v listopadu, jsem šla po Karlíně s hrnkem horkého čaje. Byl chlad, vítr mi cuchal vlasy. Zastavila jsem se u přechodu a čekala, až se rozsvítí zelená. A tehdy jsem ji uviděla. Stála naproti, přes ulici. Kabát béžový, šála vínová, vlasy zastrčené za uši. V ruce kniha. Klára. Naše oči se potkaly. Byl to jen okamžik, ale v něm se všechno vrátilo, každý dotek, každý dech, každé nevyřčené zůstaň. Svět kolem zmizel. Jen my dvě, uprostřed šedi města, v tichu, které hučelo hlasitěji než doprava. Zaváhala. Pak přešla ulici. Každý její krok zněl, jako by přicházela z jiného světa. Ahoj, řekla tiše. Ahoj, odpověděla jsem. Chvíli jsme jen stáli, obě neschopné cokoliv říct. Vypadáš jinak, řekla nakonec. Ty taky. Maluješ pořád? Jo. A ty? Žiju, usmála se slabě. Šli jsme spolu do malé kavárny, kde bylo teplo a vonilo to po skořici. Sedla si naproti mě, sundala rukavice, ruce se jí třásly. Neměla jsem tě tehdy nechat jít, řekla. Neměla si na výběr, odpověděla jsem. Myslela jsem, že to všechno přejde, pokračovala. Že zapomenu. Ale každý den, když se probudím, tě mám v hlavě. Každou noc tě mám ve snech. V krku se mi zadrhl dech. A co Adam? Není,
řekla prostě. Už není. Podívala se na mě, naplno, beze studu, beze strachu. Víš, co je zvláštní, pokračovala. Když jsem tě ztratila, začala jsem poprvé žít podle ostatních. A teď, když tě vidím znovu, mám pocit, že bych chtěla žít podle sebe. Nevěděla jsem, co říct. Jen jsem ji pozorovala, jak se jí ruce lehce dotýkají hrnku, jak její prsty zůstávají na keramice o vteřinu déle, než by měly. Byla stejně krásná, jen jinak. Míň dívčí, víc skutečná. Nevím, jestli je možné vrátit se, řekla jsem. Já taky ne, odpověděla. Ale možná už nejde o návrat. O co tedy? O pochopení. O klid. Na stole mezi námi ležely 2 lžičky, 2 sklenky vody a ticho, které říkalo všechno. Když jsme vyšli ven, nebe se barvilo do temna. Vítr foukal silněji, světla pouličních lamp se odrážela v kalužích. Můžu tě doprovodit, zeptala se. Nemusíš. Já chci. Šli jsme vedle sebe, krok za krokem, v rytmu deště. U mých dveří se zastavila. Můžu tě někdy vidět znovu? Můžeš, odpověděla jsem po chvíli. Ale tentokrát, pomalu. Přikývla. Pomalu, zopakovala. Podívala se na mě naposledy. V jejich očích nebyl strach. Jen klid. A v tom klidu, zrnko něčeho nového. Možná odpuštění. Možná začátku. Byl konec zimy. Vzduch byl ostrý, ale město už vonělo jarem. Vltava se leskla pod mosty, tramvaje zněly tlumeně, jako by i oni cítili, že se něco uzavírá. Seděla jsem na lavičce u nábřeží a v ruce držela dopis. Krátký, napsaný tenkým modrým perem. Terezo, jestli ještě umíš odpouštět, přijď dnes večer k řece. Nebudu nic chtít vysvětlovat. Jen být. Nebyl podepsaný. Ale já věděla, od koho je. Přišla jsem. Klára stála na konci mola, v kabátu, vlasy jí vítr rozhazoval do všech stran. Když mě uviděla, usmála se, tiše, unaveně, ale opravdově. Bála jsem se, že nepřijdeš, řekla. Bála jsem se, že přijdu, odpověděla jsem. Zasmála se, ten smích, který jsem znala lépe než vlastní jméno. Víš, začala, poslední měsíce jsem hodně přemýšlela. O nás, o tom, co to všechno znamenalo. A došla jsem k tomu, že láska nemá tvary, které nám vnucují ostatní. Má jen dech a ticho. A to mezi námi bylo vždycky. Stála jsem pár kroků od ní. Vítr se opíral do vody, lampy odrážely své světlo na hladině. A co teď, zeptala jsem se. Teď, pousmála se. Teď už nechci utíkat. Udělala krok ke mně. Tentokrát žádné strachy, žádná tajemství. Jen klid. Její prsty našly mé. Nemusíme nic slibovat, řekla. Jen být. Konečně být. Zavřela jsem oči. Cítila jsem její dlaň, teplo, které se rozlévalo až do srdce. Všechno, co bylo dřív, bolest, ticho, vina, se rozpouštělo jako sníh v řece. Seděli jsme pak vedle sebe, dívali se na vodu, kde pluly kusy ledu a světlo lamp. Víš, že jsi byla moje první odvaha, řekla. A ty moje poslední jistota, odpověděla jsem. Nevím, kolik času uběhlo. Město dýchalo kolem nás, tiché, vzdálené, nekonečné. A pak, z ničeho nic, začala padat jemná mlha. Svět se rozmazal, ale mezi námi zůstala čirá viditelnost, jako by všechno ostatní mohlo zmizet, jen tohle ne. Klára se ke mně naklonila, nesvášní, ale s klidem. Její čelo se dotklo mého. Tohle není konec, zašeptala. Já vím, odpověděla jsem. Drželi jsme se za ruce, zatímco město kolem pomalu mizelo v mlze.
A Vltava, stará, tichá svědkyně všech příběhů, tekla dál, jako by věděla, že některé pravdy není třeba vyslovovat.